Dobrý den, my vás tady vítáme zase u nás na kanále Dojeto, já jsem Honza Maravec, a tady se mnou Vojta Ružička. Dobrý den. A my se dneska podíváme na tu druhou ardenskou klasiku Valonský šíp. Je to ta typická tradiční klasika s tím světoznámým a legendárním finišem na A Amstel už máme Poměrně delší dobu za sebou, protože se prohazovalo sruba, jak všichni víme, ale teď je Valonský šíp, po něm Lutych, Baston Lutych a ten Ardenský týden bude zakončen. Takže, vojto, co pro tebe znamená v tom kalendáři Valonský šíp? Tak uh, <tým> Valonský šíp, asi uh, závod, kdy stačí sledovat poslední kilometry, protože tradičně už je to hodně dlouho, co by se nějak uh, nerozhodoval až ten závěrečný výjezd na Murdehuj. Takže pro mě je to zkrátka souboj eh, takových těch vrcharských sprinterů, který dokáží sprintovat do kopce a zkrátka do vždycky nejrychlejší tak vyhraje. Ale je to zajímavý závod a vždycky se na něj těším. Je to takové zpestření vždycky ve všední den příjemné, že to není všechny ty velké klasiky se jinak jezdí o víkendu, tak teďka máme volanský šip takhle uprostřed týdne, tak na to se vždycky, vždycky docela dost těším. No, kdyby jsi sledoval jenom ty poslední dva kilometry, tak třeba nevidíš v roce 2020 to, jak Mauri Fan Severan do lesa a pak se z toho lesa vydořil ještě s větším náskokem na peloton, než ho měl a podobné perličky. To je, to je fakt, jako občas na vánském šípu stane něco zajímavého, nicméně pro ten samotný, samotný závod bývá klíčové ty poslední kilometry a pojďme si to asi rozebrat, protože uh, Valenský šíp je jedna z těch World Tour klasi, která má i obdobou ženském, v ženském pelotonu. Takže pojďme první na ženy. E, trasu budeme asi rozebírat tak sporadicky, jenom protože e, ta není ten, jak jsem říkal, ty předchozí kilometry nejsou tak důležité. Ženy pojedou 130 kilometrů, Bude čekat celkem e, několik těch, e, několik těch belgických, belgických Hlingenů, nebo tady už to nejsou dlážené, než dlážené kopce, jsou to prudké asfaltované kopce. Dokonce dvakrát pojedou ženy na Murde Ten první výjezd bude vrchlet na 98 kilometru, ale většinou nebývá zas tak důležitý. A jak jsem říkal, důležitý až těch jsou až co až ty poslední kilometry, kdy se bude přijíždět k Murde Murdehui Murde teda k stoupání, které má 1 km, 11,5%. Pak ho asi ještě podrobně rozeberu u, u mužské trasy ale zkrátka takhle to je Murde a u ženy je třeba zajímavé, že často nerozhoduje se právě až na murdehui. to je specialista u mužského závodu, ale ženy často si třeba nastupují i dále před cílám, jak to bylo loni. Na no, ženy útočí Mordehuj, teda je čeká hned třikrát, ta trasa se rok od roku mění velmi, velmi málo, tradičně před Murdeho již vždycky jsou pání Kota de Schraff, které kde to rád zkoušel v minulosti třeba Tim Valence a že si tam také nastupují a dojíždí pak pod Murdehuji. méně početná skupina, ne kompaktní peloton. Každopádně se pojďme podívat na ty favoritky, protože samozřejmě tým SD Works er, extrémně silný, Demi Follering, Kata Blanka Váš, Chantal Vandenbroek Black, Ashley Molman, to jsou všechno závodnice, kdo bude lídrině Um, tak těžko říct, protože uh, myslím si, že všechny, všechny, no, velká část z nich dokáže, dokáže zajet velice dobře tento závod, ale opravdu si netrofám tvrdit, asi Demi Florenk nebo nebo Chantal Black, uh, která vlastně loňská vítězka s ráde Bianke, tak uh, ta by měla dobře zvládat ty prudké stěny. Ale za mě uh, po dlouhé době nebudeme hledat v týmu SD Works uh, tu úplně největší favoritku ale asi ta bude, ta největší favoritka bude pravděpodobně opět v týmu Movistar a van fan Foyten, která sice loni v holandských šíp ji tolik nepovedl, nicméně měla by to být favoritka, protože je to jednoznačná lídrně týmu Movistar. Rozhodně je tady číslo jedna, pojede se na ní a měla by tady na tom závodě bojovat o to vítězství. Navíc ta její největší rivalka Anna van der týmu SD Works už ukončila kariéru, takže o soupeřku míň pro Aramifan Floyten, ale jsou tady další schopné závodnice, čak Kataržina Něvědomá, Skandionu Sram, té se tady tradičně velmi daří, nebo Soraya Paladin ze stejného týmu. Velmi silný bude tým Trek, teďka po Paříž Rubé, Eliza Longoborgini, Lucinda Brandt, Shirin van Android. to jsou velmi schopné závodnice, Eliza Longoborgini také, to stoupání na Mordeho zvládá velmi, velmi dobře a může tady být nebezpečná. Za tým UAE třeba Mavi Garcia aby mohlo být dobrý typ. Uvidíme, co třeba Liana Lippert, no Kirsmanči Kirsman či Žiliet Labu s bude DSM, Cecil Utrup s Martou Kavály, to bude tradiční úderné duo týmu FD Amanda Sprat za tým, Bike Exchange kdo dál, Hledám ještě nějaká ta jména, která by tady mohla míchat těmi kartami. Možná Olga Zabelinská, já z, z, toho, z, menšího, z jednoho menšího týmu, Roland Kogás a tak podobně. České, za české barvy by tady měly hájit Markéta Hajková z týmu Bepping, Kristýna Burlová z týmu Loto Sudal a ještě Teresa Neumannová z týmu Leaf Racing. Takže poměrně silné české zastoupení. Tak uvidíme, jak se. Naším dámám bude dařit, takže uvidíme. Vojto, vidíš ty ještě nějakou favoritku? Podle mě tady to by, nebo já typu, že by to mělo být mezi těmi největšími favoritkami tady. Podle mě Valenský šíp nabízí trochu méně prostoru k překvapením, stejně tak u, to, u té ženské, u té mužské verze. Takže za mě asi takhle, takhle všechno a šel bych k té mužské mužské verzi protože muži pojedou delší, porci, jak je tradiční, a ne o tolik, pojedou 202 km, což je jedna z těch kratších, nemáte, že to je jedna z těch kratších klasik, čeká je opět několik, několik, těch prudských stoupání. Murdy pojedou třikrát, konkrétně na 140. km, na 171. km a pak pochopitelně to bude stoupání do cíle. Před tím posledním výjezdem na Murdehui k Kote de Sheraf, jak říkal Honza, oblíbené stoupání týmu Valence. Tady tam takhle často zkouší nastupat právě jeden z těch závodníků, který to zkouší nastupat ještě dříve než na Murdehui. No a Murdehui, teda, stoupání, které má 1,3 km, 9,6 Těch 9,6 ale trochu zavádějících, protože především ten nájezd na Murdehu je trochu mírnější, nebo v úvozovkách mírnější tam ty první, první, stovky metrů jsou do 7% a pak když se to postupně zvedá, jak se tam projíždí těma zatáčkama, postupně na 10-12%, pak když se najíždí pomou do té takové, můžeme říct skoro až cílové rovinky, tak tam je ta nejprudší část, kdy ten průměr v té zatáčce jedna je 19% a maxima dosahují až 26%, což je úplně nejprudší úsek Murdehuji. A pak postupně ten samotný závěr se láme, až ta cílová rovinka samotná je víceméně po rovině. Ty posledních třeba 50 metrů, no posledních možná i méně, 20 metrů je po rovině skoro. A takhle Huy, huj, eh, tradičně už je asi legendární stoupání eh, závodu Valenský šíp. A pojďme teda k tomu, kdo by tady mohl na Valenský šíp vystoupat jako první. No, musíme hledat ty favority. Asi favorit číslo jedna je jasný, protože obhajcem prve, prvenství je Žilin Alá Filip. Je to člověk, kterému se tady tradičně daří. Už má v historii ty výhry, pokud se napletu tři, přesně tak, z roku 18, 19 a 21. Mohl by, nebo bude útočit na čtvrtou výhru, čímž by, na, čímž by se dostal na druhé místo těch historických tabulek o jednu výhru za Alejandra Valverdeho. Takže Žilin Alá Filip podle mě je určitě favorit s ním třeba Dejs Devenin, Remco Evenpool, Ilan Farvelder, Andrea Bajoli, Louis Frfeke, ale Žilin Alá letos taky ta forma tady úplně není. Navíc na Brabantském šípu měl ne, takový hodně nepříjemný incident, nepříjemný pár, kdy vlastně tam do pelotonu najelo auto quickstepu stepu a Alá to odnesl chvíli, to vypadalo, že má dokonce nějaké zraní, nakonec se zvedl, ale závod nedokončil, takže uvidíme, jak na tom Žilen v bude, jak se dal dokupy a za mě sice papírově by to měl být favorit číslo jedna, ale za mě tomu tak asi úplně není. Jak to vidíš ty, Vojta, s Alá Filipem? Já jsem si přesně to, co na druhou stranu říkal oni, kdy opravdu neměl žádné výsadky, ale pak najednou na na valenském šípu dojel druhý, ne, vyhrál a dojel druhý na útychu. Takže já si myslím, že tam bude se pohybovat vepředu. A jestli, jestli to bude úplně na těch nejvyšších příčkách, to samozřejmě úplně nedokážu předpovědět, ale favorit to pro mě bude ale ten, asi to nebude úplně ten největší pro mě favorit, protože pro mě ten největší favorit bude tady Pogačar zkrátka, protože ten to stoupání k závěrečnému sedí a myslím si, že by tady Pogačar měl tady být ten, tím hlavním favoritem. Společně s ním přejde i Marky Hirschi, který tady v roce 2020 i vyhrál, takže tým UAE může sázet i na více karet. A co takhle, bude to souboj Alá Filipa s Pogačerem, nebo právě eh, by to mohl se do toho přemíchat ještě jako někdo úplně jiný? Já doufám, že se do toho někdo jiný ještě přimíchá, ale každopádně Alá Filip s Pogačerem budou ti nejvíce sledovaní. Navíc tady bude ještě Mark Hirši, což by sám mohl být velmi zajímavý závodník, který by mohl, který by mohl útočit sám na, sám na sebe, pak velmi silný tým Majka Ulisy. Soler, Ayuso, George Bennett, takže to je extrémní vrchářská síla, která je schopná tady Pogačarovi připravit skvělou pozici, ještě lepší než má dekénik a určitě Pogačar je to číslo jedna za mě před Alá Filipem, ale já doufám, že se tam může, že se tam přimíchá do toho souboje ještě někdo další tady k těm dvěma co třeba takový starý matador, nejstarší jezdec na startovní listě a rekordman Mordehoy Alejandro Valverde, pětinásobný vítěz z roku 2006, 2014, 15, 16 a 17. Um, možná by se zdálo, že už na to nějak nemá, ale to se říkalo třeba i před loňským šípem, pak dole třetí. Letos už má na kontě uh, nějaké výhry. Takže já si myslím, že se tam bude motat a že bude nakonec v tom pořadí celkem vysoko Alejandro Valverde. Věřím tomu, že že Zde vanský šíp dobře, protože to je asi závod, který mu v minulosti seděl ze všeho nejvíce. Takový takový závodu závodu Benoá Koznefroa, závodník, který má v posledních posledních týdnech asi nejlepší formu, protože opravdu druhé místo na druhé místo na Amstu, druhé místo na Brabantském šípu tak jestli právě na valonském by konečně nemohl poskočit o to jedno místo výše a dojít si, si pravý vítězství. Závodník je to určitě velmi schopný, ta forma je parádní, ta trasa by mu taky mohla teoreticky sedět, mohl by se tam motat, ale potřebuje se dostat do správné pozice, být přesně tam, kde má být a čekat na tu svoji příležitost, protože on je vlastně už i druhý. Z roku 2020 byl druhý na Valonském šípu právě za Markem Hirším, takže Beno a má s tou trasou taky svoje zkušenosti a určitě se s ním musí počítat a určitě bych ho viděl taky někde na těch předních pozicích, pokud na Mordehu zvládne ten poziční souboj nebo pod Mordehuji společně se tím týmem, kde by mu mohli pomáhat třeba Orle Paré Pentre nebo Dorian Gordon ho dostat do té správné pozice. Um, souhlasím, ale pak už další favorité, no to už jsou, no, to už nejsou takový favorité, protože pro mě zkrátka, zkrátka největší favorité bude v Alaphilip s Pogačerem, ale za mě opět zajímavá sestava přiveze Inos, tam to bude asi lídr Tom Pitko, který eh, pro mě papírově mu na, Murdehuit na Murde nesedí, ale loni ho zajalo dobře, byl v desíce, i přestože tam v průběhu spadl, takže potom asi bude lídr tomu, toho týmu on. Ale za mě docela zajímavé jméno by mohl být Daniel Felipe Martinez, který to zrychlení v závodu má a teoreticky si myslím, že tam potom půjde i on a že by i on mohl zajít docela nějaký slušný výsledek k tomu velmi solidní domestici jako Geraint Thomas, Michal Kjatkovský, Jonathan Kastrech, Omar Fraile nebo Carlos Rodriguez, kteří právě Pitkokovi z DFM s Dani Felipe Martinezem pomůžou dostat je do té hlavní, do té pčelní pozice. A jak říkal Vojta, to Pitkok asi to číslo jedna, ale Daniel Felipe Martinez může být extrémně zajímavý závodník. S tou jeho letošní formou je velmi, velmi nebezpečný jezdec, ty prudka, ta prudká stoupání taky zvládá, takže by se tam mohl mota Dani Felipe Martinez klidně. Proč by ne? Každopádně pojďme dál. Bahrain, Victorius, tam je za mě velmi zajímavá sestava, Damiano Caruso, Stefan Williams, Lui Sáčez, Gino Medr, Jack Hague, Wout Puls, ale za mě je tím lídrem asi Dylan Teuns, který historicky taky na valonském šípu už maršal třetí místo z roku 2017, je to jezdec, který taky tady ta prudká stoupání celkem zvládá a mohl by být hodně zajímavým typem taky do toho závěru třeba při útoku na top 5. V minulosti teda zajížděl vanský šip dobře i Vout Puls, ale pro mě zajímavé jméno Damiano Caruso, který až překvapivě dobře sprintoval teďka v takových podobných no, mírnějších dojezdech, ale podobných závěrech na závodě kolem Sicíla, který dokázal vyhrát. <těk> Takže pro mě Damiano Caruso taky může být uh, adept na třeba potenciálně i první desítku, bych si troufal říct. Otázka, na koho teda Bahrain pojede, ale jak asi říkal Honza, bude to, bude to Dylan Teuns s největší pravděpodobností. No kdo dál? Za tým Bora, Sergio Igita nebo Jai Hindley, jde Schelling, Aleksandr Vlasov. Uh, papírově asi Sergio Igita, ale po závodníkům Katalánska ta forma, kde, kde vyhrál, tak po té ta forma nebyla úplně zas tak ideální, takže těžko říct, na koho, na koho to se hraje Bora. Za tým Kofidis zajímavé jméno Viktor Laffy, to by asi lídr toho týmu, ten by nemusel zajít špatně, ten uh, špatně výjezd na Vánský šíp. EF Education First... Mark Padun, Ruben Guerreiro, nebo Rigoberto Uran, a Nielsen Pauls, takže těžko říct, ale asi tam favority nehledejme. Potenciálně zajímavý závodník, který já moc nevím, co od něj čekat, je David Gordy, což bude lídr týmu grupama, grupama FDJ společně s asi Valentinem Maduásem, ale ten favor číslo, nebo ten lídr číslo jedna bude David Gordy, který minulý rok za první měsíce a ardenské klasiky Davidu mu všeobecně docela sedí, takže to taky může být adept na docela dost vysoké umístění. Rozhodně souhlasím s tím, že David Gordy by se tam měl motat, měl by být tím lídrem, případně ho může zastoupit možná Rudy možná Kventá Pašer, pravděpodobně když tak Valentán Madua, jakožto ten jezdec, který má s tím FD, že teďka výbornou formu, ale David Gordy bude asi tím lídrem číslo jedna, kdo dál za tím Intermarše Quinten Hermans nebo Domenico Paceví, možná hodně zajímavou sestavu přiváží tím Izrael s Michael Woodsem, Jakobem Fulsangem. Michael Woods by mohl být papírově hodně nebezpečný závodník, ale je to jezdec, který tu formu letos absolutně nemá zatím. Vůbec se mu nedaří, nebývá na čele, není vidět stejně jako celý Izrael, jsou velmi nevýrazní, možná Simon Clark by se tam za ně ještě mohl motat, ale Vojto, co, třeba, co Michael Woods, jak věříme, jak věříme jemu? Já mu teda moc nevěřím. Uh, tak mu moc nevěřím, ale jestli mu něco sedí, tak je to právě za na Murdahuji. A jako sice mu nevěřím, ale je dost pravděpodobné, že nás překvapí, protože na Murdahuji se mu vždycky dařilo, a i třeba předtím, když předtím neměl výsledky, jak na Murdahuji pak zajel uh, docela vysoko. Uh, za mě by byl velkým favoritem Primoš Roglič i s tou jeho uh, ne zas tak dobrou formou, co převedl na Baskicku, ale uh, Primoš Roglič se rozhodl, že. No, podle těch posledních zprávy točíme, že volonské kla ardenské klasiky vynechá a pojde až závod Criterium uh, de Dauphine. Takže lídr týmu Jumbo, asi Jonas Wingard, Týž Benot, uh, oba by mohli teoreticky zajít dobře, ale ty top favorité pro mě nejsou. Uh, takže také jsem rozebral asi největší favority a ty další už by bylo spíše za mě jako překvapení, kdyby zajít dobře. Uh, možná tým Trek, uh, Julo, Chico nebo Kemolema. Uh, tam by nemusel zajít špatně. Zajímavé jméno za mě je Varen Bargil, který podle mě může zajít velice dobře. Společně s ním v týmu ještě Eli Žesber, který by taky mohl zajít velice dobrý závod. Total Energy s tam Christian Rodriguez by nemusel být úplně marným, marným typem. A ještě bych asi rád zmínil Michael Metuse, který bude asi lídr týmu Bike Exchange protože Michael Matthews, možná z toho překapí, tak Valenský šíp velice často zajížděl v první měsíce, byl už to jednou pátý, jednou to byl osmý, takže Michael Matthews taky by nemusel být úplně špatným závodníkem na Valenský šíp. No Vojta mě to při videem říkal, já jsem valil oči, že Matthews tady zajížděl takové výsledky, ale on se tam vždycky tak nějak jako promotal do toho čela, dostal se tam a tak trošku depozorovaně tam dojel, takže Michael Matthews takový jezdec, který nebude z těch sledovaných, ale na Valenském šípu má určitě dobrou historii, takže se tam taky bude možná motat, formu má taky dobrou, takže Michael Matthews se bych určitě nepodceňoval, já vytáhnu ještě pár men, určitě nesmíme opomenout Tima Valence za tým Lotosu dal to bude další velký favorit, možná Bauke Molema, když jsme zmiňovali track, ale to asi spíš ne, na něj to bude moc prudké. Kdo dál? Xandro Meurice s Alpecinu, Pierre Latour nebo Alexis Viermos z Totalu, když už jsme tady zmiňovali, možná Frank Bonamur za tým BNB a Pochopitelně tým Uno X, pravděpodobně s tobě a s Halandem Johannesenem, první účast na Valonském šípu, uvidíme, jak to mladý Nor zvládne. Mohl by tam být, mohl by se tam motat, je to velmi schopný vrchař, takže může překvapit a může být zase tím městem z Uno X, který tam vystřelí a bude tam útočit na ty čelní pozice. Uh, souhlasím a pojďme se pojďme si, pojďme si natypovat. Uh, takže uh, začneme tím ženským závodem a já tady, když už mám slovo, tak to rovnou natypu. Za mě třetí skončí Marta Kavaly, ačkoliv, ne, Marta Cavalli, ačkoliv se jí nedařilo třeba v šípu, tak letos má formu, dojede třetí. Druhá Armik van a zvítězí Kataržina Nevedomá, která tu loni byla druhá, tak letos se vypadá, že jsem se trefil, trefil i do Hanzova typu trochu, ale to je výhra to když jdete první. No, tak se tady trošku před, překrýváme, protože já mám třetí, teda Ashley Molman, ale druhé a první místo mám stejné a nemůžu vám před před Kataržina Něvědomá jako vítězka, takže tady jsme se potkali, to je to úskalí toho, že si ty typy neříkáme. Je to tak a teďka jsem opět získal slovo, takže můžu jít na typovat mužských závod jako první. E, za mě třetí Alejandro Valverde, věřím, že Valverde tam bude. Druhý e, Michael Woods a první tady je Pogačar. Takže když jsem říkal u vůdce, že mu nevěřím, tak možná jsem to jako trochu, trochu zamaskoval a vůdcovi jako docela nakonec věřím. <laughs> No, tak tady máme teda dvě jména stejná taky, ale netrefili jsme pozici, protože já mám teda třetího Dylana Teunce, měl jsem, zváhal jsem nad ním a nad Karuzem, ale nakonec jsem si vybral Dylana Teunce, druhého mám tady Pogačarano a vítězného mám Alejandra Valverdeho, toho starého lišáka, já si myslím, že by, to, že by mohl překvapit, teďka sice dlouho nezávodil, ale dával se dokupy a mohl by přijet v dobré formě, protože Valonský šíp je jeden z jeho vrcholů a už nám v minulosti i třeba Lodní ukázal, že na to pořád má, takže si myslím, že letos i třeba při tom, jak tady Pogačar blázní na všech závodech a jak Žilin Alá Filip má za sebou ten pád, takže by Alejandro Valverde mohl vyhrát takový takovou třešničku za tu poslední sezónu tomu dát. Byl určitě zajímavý příběh, by ještě vylepšil ten svůj rekord, který drží. Uh, protože vlastně, pokud by hral Alá tak se najdotáhne, pokud se nepletu. Uh, oba by měli ještě Jedna bude chybět. Aha, tak ještě ne, tak ještě si musí Láfle počkat. Každopádně eh, takhle rozbor Valenského šípu natypovali jsme. Druhá ardenská klasika, pak se vám teda přihlásíme po Valenském šípu, když ten závod rozebereme. Uvidíme, jestli to ještě spojíme s představením závodu Lutych, vlastně Lutych, to se ještě rozhodneme. Každopádně eh, uvidíme se tedy eh, po Valenském šípu a Na viděnou.